Ty jo. Mazec. No tak za docela jo. Skříně jsou úplně jinak. My jsme ji vlastně našli v domu na půli cesty a nabídli práci, brigádu. Když jsem to s tím přišla za kolegyněmi, tak říkali jako, ty jo ne, prostě to je člověk, který vlastně nikdy nepracoval a bude to strašná fuška mu vysvětlit, co mám dělat. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Já beru prostě srdcem za svou mámu babičku, která mě vychovala. Takže jsem vlastně existovala z babičiného důchodu, že jo? A z jejich naspořených peněz, což mě taky na sebevědomí nepřidalo. Navíc to, že prostě máme takový vztah s mamkou a že ona se mi neozve, to mi taky nepřidalo na sebevědomí. Dlouhodobě jsem trpěla depresema, pak jsem šla teda, což už jsem měla delší dobu v hlavě, na Třebíčský takzvaný most sebevrahů a chtěla jsem to prostě ukončit. Opravdu jsem na to hodně myslela a říkám si, jo, tak bude to pro mě vysvobození, práci si bez tak nenajdu. Je to strašně složitý a tak jako komu tady budu chybět a jako bylo to fakt jakože hodně intenzivní. No jenom, že najednou mě něco vnuklo do hlavy, nebo spíš do noh to, že prostě já jsem Brno vždycky milovala, takže prostě půjdu do Brna a tam se uvidí co dál. My jsme azylové zařízení, které je určeno pro mládež a mladé dospělé, kteří přicházejí z nějakého znevýhodněného prostředí, z dětských domovů, výchovných ústavů, přichází i z ulice. A pokoušíme se překonat tady ten trošku problémový, to trošku problémové období mezi tím dětstvím a dospělostí. Já bych vás chtěla o něco poprosit, můžeme jít nahoru. K vám. Na pokoj? No, jak jsem tam byla, já bych tam chtěla po další době. Děkuju moc. Děkujeme. Kdo myslí, že tam je? Přišla jsem tam v pondělí, to si pamatuju jako dneska. Mluvila jsem s panem Gajďokem, což je ředitel toho sociálního zařízení. Je dobrý a zrcadlo je taky úplně jinde. Ale tamhle zrcadlo fot rozbitý. A on teda jako po delším přemýšlení řekl, že mi tu šanci dá tam bydlet, abych se nějak rozjela znova. No a byla jsem v Brně. Monika k nám přišla v dubnu loňského roku 2014 a protože přicházela z velmi nepodnětného prostředí, kde byla spíše nucena prostě dělat pomocnici v domácnosti. Přestože je to šikovná holka, chytrá, která má maturitu, tak přišla v celkem velice špatném psychickém stavu. Byla deprivovaná, byla úzkostná. A co kdyby to byl půlkruh? Monika Rábová vstoupila do našeho projektu, který se jmenuje Moje první práce, který vlastně nabízí práci, první práci lidem, kteří třeba vyrůstali v dětských domovech nebo žijí v domě na půli cesty, či prostě vyrůstají bez rodin. K projektu jsme se dostali tím, že nás oslovil zástupce Tripy taky a povykládal nám vlastně, o čem ten projekt bude, koho dostaneme a vlastně na mě bylo zhodnotit, jestli se nám to zamlouvá, jestli ten človíček se nám bude hodit a vlastně co z toho rizik Vítek bude mít. Náš projekt funguje díky podpoře z Evropského sociálního fondu v rámci programu Lidské zdroje a zaměstnanost. Dneska jsme v Lužáneckém parku a je tady závěrečný festival ke školnímu projektu Zdraví, který vlastně Rizik Vítek je partnerem Lipkového projektu, který se jmenuje Zdraví a bezpečně v Jihomoravském kraji. A vlastně ti žáci, co tady jsou, tak se od ledna až teďka do června zapojili do toho našeho školního projektu půlročního. Takže většina těch aktivit, jako jsou lanové aktivity, stanoviště, kde se poznávají bylinky, určují
jak čichem, očima, hmatem. Potom jsou tam sportovní aktivity, tak potom je aktivita vevnitř, kde vlastně každá třída si přinesla zdravé občerstvení, které teď budou soutěžit. Na tom stanovišti je právě Monika s Dominikou a dělají tam to zázemí. Náš projekt je celkem menšího rozsahu a vlastně vytváří 12 pracovních míst po dobu půl roku na 0,3 úvazku, takže pro 12 vlastně dětí, které vyrůstají bez rodin. Tento projekt je pro nás nesmírně důležitý v tom, že nejenom, že pomáhá těm mladým lidem získat nějaké vědomosti, ale nabízí především na půl roku tu první práci, protože oni, když u nás bydlí, tak potřebují v první řadě peníze na zaplacení stravy a ubytování. A tahle práce je vlastně na třetinový úvazek, což znamená, že nedostávám celou mzdu, dostávám jenom 4800 hrubé mzdy. Mají měsíčně ty svoje 4000 a můžeme s nimi pracovat, jak v tripitace, tak u nás. Mohou si získávat další zkušenosti, znalosti a najít si řádnou práci. Co má Monča ohromnou výhodu, tak je strašně milá, sympatická a hlavně má ohromnou výdrž, že prostě dostala úkol a neodešla, dokud ho nedodělala. Ale jako tam, řekl bych, skvětla, protože jí pomohlo to prostředí té organizace, i ta práce je docela zajímavá, získala nějakou sebejistotu, získala i nějaký aspoň základnější finanční příjem. Úžasný. A co mám teďka? Mám přítele, mám byt v pronájmu, mám svoje soukromí. Samozřejmě, jak se dál bude vyvíjet její osud, to je taky i z velké části na ní, ale jako my jsme jí pomohli tak nějak nakopnout, bych řekl. A i na tom azyláku mi každý říkal, že jsem úplně rozkvětla. I ten ředitel při odchodu mi řekl, že prostě když jsem tam přišla v té mikině s kapucou, v botech, ještě jsem prosila jak bezdomovec. Byla jsem bezdomovec, protože jsem byla i ten týden na ulici v Brně. Je to fakt jako pokrok, fakt hrozný pokrok. Až Monika skončí v našem projektu po půl roce, tak samozřejmě my s ní budeme dále ještě spolupracovat a pomáhat jí hlavně nalézt jako navazující zaměstnání, které by odpovídalo jejím schopnostem, vzdělání, motivaci.